Zdravím všechny. Dneska se podíváme na to, jak probíhal druhý silvestrovský sranda match, který se pořádal 27.12. Ve sportovním centru Domažlice u Radka Hojdy. A pustíme si pár rozhovorů se závodníkama, který jsem ulovil a stihl, protože po závodech se mi všichni rozutekli a už se mi to nepodařilo natočit. Tak, teď se na to podíváme. Čau, jmenuji se Martin Humla. Největší trojboj se mi teďka povedl v Praze na světovém poháru VPC a dal jsem rovných 1000 v drezech. Největší úspěch považuji asi to, když se zrovna nezraním, což se mi nějak moc nedaří poslední dobou. Vzkaz pro fanoušky, já de facto žádný fanoušky nemám, ale cvičte, jeste kebab, buďte velký. Rád bych se představil, jmenuji se Petr Folprecht. Přijeli jsme až z Olomouce do Domažlic, přes 400 km. Takže typická Morava. Tak můj největší zapsaný trojboj je 810 letos na mistrovství Evropy ve VUAP a teď to bylo bez dřepem s bandážema a ještě mám 800 s dřepem bez bandáže. Největší úspěch je, ono je to těžký s těma úspěchama. V Open federací máme spoustu federací, takže já si vážím těch, kde mám největší konkurenci. Tak samozřejmě už tam bylo nějaký titul mistra světa 2010, ale tam nebyla až taková konkurence, takže asi největší si vážím teď letos světový pohár, absolutní vítěz nějakých pohárovek, mrtvým tahu a pak třetí místa z mistrovství Evropy a stříbro a bronz prostě z mistrovství Evropy a z mistrovství světa, no je toho víc. Závodím už od 2009, takže těch mezinárodních závodů je víc. Jestli mám nějaký fanoušky, tak bych rád vzkázal, že je chci motivovat a dělají, co je baví a rád klidně se s někým sejdu osobně a můžeme vyzkoušet, kdo by chtěl začít závodit. Není problém se dostavit, hodně lidí už jsem, teď momentálně tady máme 6-7 lidí, který jsem dostal nově na trojboj nebo vůbec na powerlifting, tak rád na to dostanu další lidi. Čau, Milan Mrázek. Žádnej, že jo? Já se věnuji menší, jo, rok. Největší úspěch? To je asi žádnej zatím, ne? Kurva do píči, vole! No, si na, hele. A vyvrchabí, vole! Vzkaz pro fanoušky, cvičte, žerte, prostě odpočíjte. Tak já jsem Čestně Šíma. V trojboji jsem ještě na tom závodě nebyl, tak to je premiéra, takže žádný úspěch nemám. A možná největší úspěch, že ještě pořád žiju. A Strongman určitě jsi měl nějaké, ne? Tam jsem nějaký měl, no. Tam jsem 2014-2015 jakoby jednička v profi tady ve Strongmanech v České republice. Nevím, možná čtvrtý místo na tom Championship v tom Polsku jsem byl, ale tam to asi zkazilo, že jsem byl jenom obod od třetího místa, takže možná si nejvíc cením toho svého mrtvého tahu, těch 415, co jsem zatáhl v loni, a v Lounech nebo kde jsem zatáhl. Vzkaz možná, dělejte si každý, co chcete a neotravujte tím ty další ostatní, ale žijte si každý svůj život. Ahoj, jsem jmenuji Honza Vrba.
Můj největší trojboj bude možná dneska tady, protože to je premiéra, jdu si to vyzkoušet, jaký to vůbec je podat vlastně ty největší výkony prostě v jeden den. Já jsem to neskoušel, takže dneska to bude premiéra. Úspěch, tak jak už tady říkal kolega předtím, jak je to narození vlastně dítěte, tak si myslím, že pro chlapa je to jakoby nejdůležitější věc, si myslím. Něco tady po sobě zanechat a sportovní, asi letos druhý místo na Grzná Cupu. Jako úspěch to teda neberu, protože forma byla taková všelijaká, ale tak musím se zlepšovat do budoucna. O tom to je, že? Ano. Pro všechny vlastně lidi, co cvičí, tak ať to hlavně nevojebávají, protože to je důležitý. Nejít se do té poslední jenom vyprdět, ale prostě pořádně to nějak potáhnout všechno. Hlavně s rozumem a dobře tak, aby se ten člověk netrhnul. Mareš Václav? Nevím, ale asi 755 RAF. Tady to bylo na Evropě UAP letošního roku. Ale já to takhle neberu jako úspěchy, já mám rád prostě závodění a tak asi za úspěch beru nějakých 23 startů na mistrovství Evropy a světa. A nekoukejte, kolik vám je, ani kolik máte kilo. Jmenuji se Lukáš Žikmund. Tak můj největší trojboj považuji za mistrovství republiky v Praze, kde jsem dal nejmíň, ale já jsem jakoby mistr republiky, takže to je pro mě největší úspěch. No, největší úspěch je taky teda narození asi dítěte a potom můj jakoby úspěch je na Evropě, kde jsem zatáhl nejvíc. 735 RAF. Tak vzkaz pro fanoušky, když něco chcete dokázat, tak se musíte snažit a dřít. Bez dřiny to nejde a to je prostě. Jmenuji se Blanka Nguyenová a jsem z Domažlic a závodím za oddíl SK Ironbrook z Domažlice. Tak můj největší zapsaný trojboj v totálu je 220 kg a největší maximální výkon je 117,5 kg na deadliftu. Tak dosavadní největší úspěch, co se roku 2015 týče, tak asi maturita, přijetí na vysokou školu. Co se sportu týče, tak určitě první závody. A tak já bych chtěla vzkázat především holkám, ať si nebojí železa. Tak ahoj, já se jmenuji Blanka a jsem z Benešova, respektive teď jsem se kvůli škole přestěhovala do Prahy. Tak jelikož tohle byl můj první trojboj, tak je to tohle, teda 215 kg na 50 kg, jako můj váhy. Tak můj největší dosavadní úspěch je asi to, že jsem teda složila maturitu a že jsem se dostala na výšku, na VŠHT. A respektive tam se dostane každý, takže to není jako zase tak velký úspěch. Ale asi další úspěch je, že teda jsem si založila blog před 3 rokama, který mě dostal z anorexie a těma článkama pomáhám i dalším holkám. A vlastně i to, že dělám výživové poradenství a spoustu lidí jsem dostala na IFIM, což ani to zacházím moc do detailů, nicméně prostě, že pomáhám lidem jak z psychické stránky, tak z té fyzické dostat se na nějakou vysněnou váhu nebo prostě dostat se na lepší tělo. Asi nebuďte úplně posedlí tím, jak vypadáte, protože ostatní lidi asi tak jedno z posledních věcí, co zajímá, pokud teda, nevím jak to říct, ale prostě
lidi daleko víc zajímá, jaký jste, než jestli máte 20% tuku nebo 18% tuku. Prostě když jste v pohodě a jste milí nebo prostě rozumíte si, tak je jim úplně jedno, jestli máte pekáč na břiše nebo jestli nemáte. Doufám, že se vám rozhovory líbily. Do těch rozhovorů jsem dal i platné pokusy, někde i neplatné pokusy těch závodníků. Prostě to, co jsem měl, to, co se natočilo, tak jsem tam dal. A pokud by teda někdo chtěl svůj pokus, může mi napsat zvlášť do e-mailu, nebo tady na YouTube, nebo na Facebook a já mu je mile rád pošlu. Taky doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám líbilo, dejte like. A jestli se toho nebojíte, tak dejte i odběr, protože v roce 2016 budeme pro vás natáčet přípravu oddílu SKR Blues do Mažlice, přípravu na soutěže silového trojboje a taky s Fofu Brothers plánujeme natočit pár zajímavých videí, a to konkrétně žracích soubojů, takže sledujte nás, lajkujte nás a v roce 2016 na viděnou.